Já teďka poděkuju Zuzce Uhde za vlastně strukturované představení toho, co to všeobecný základní příjem nebo nepodmíněný základní příjem je, jak se s tím dá pracovat. Poprosím teďka Bohumíra Molnára o představení té Evropské občanské iniciativy jako aktivity, která má za cíl zpropagovat myšlenku nepodmíněného základního příjmu v České republice. Děkuji. Takže jak bylo řečeno, ten můj pohled bude spíš právní a budu se zabývat Evropskou občanskou iniciativou jako institutem, jako nástrojem evropských občanů pro prosazování nějakého svého zájmu. Evropská občanská iniciativa se objevuje už v Lisabonské smlouvě a pak bylo vydáno nařízení Evropské unie, Evropského parlamentu a rady, které se zabývá občanskou iniciativou. To nařízení, jak víte jistě, je závazné pro celé všechny členské země. V Čechách navíc byl přijat ještě zákon o Evropské občanské iniciativě, který ale řeší hlavně technické parametry sběru podpisů elektronicky. To je jenom tak úvodem co je to vlastně právně opřeno, ta Evropská občanská iniciativa. Já osobně jsem velkým fanouškem Evropské občanské iniciativy, protože podle mého názoru je to vlastně svého druhu zákonodárná iniciativa evropských občanů. Zákonodárnou iniciativu český občan nemá, evropský jo. To je jedna věc, která mě na tom jaksi se velmi líbí. A druhá věc je, že to může být nástroj propojování evropských občanů, prosazování svých zájmů. Čili to se mi zdá být na tom velice dobré. Oni existují i jiné nástroje, jak se pokusit prosadit nějaký nápad nebo jak vyvolat nějakou změnu zákona, třeba tlak na europoslance a podobně. Ale mně se právě ta Evropská občanská iniciativa líbí v tom, že ty evropské občany může propojovat nebo v podstatě bez toho to nejde. Takže jenom velice, velice stručně k tomu, v té brožuře, kterou vidím, že jste si mnozí vzali, tak tam nějaký text mu je. Takže já jen velice stručně vás provedu tu Evropskou občanskou iniciativou. Když by kdokoliv z nás chtěl přijmout nebo prosazovat nějakou Evropskou občanskou iniciativu, tak musí nejdříve si zjistit, zda to téma, které chce prosadit, je vůbec v kompetenci Evropského parlamentu. Zda je to právě Evropský parlament, na který se nebo evropské instituce, na které se má obracet. Jestliže ano, tak by měl najít v dalších 6 zemích Evropy dalších 6 občanů, kteří v těch zemích žijí, nemusí být jejich občany, a založit spolu teda ten iniciativní, ten výbor občanů, který bude prosazovat tu iniciativu. Iniciativu zaregistruje u Evropské komise a Evropská komise má chvíli času na to, aby řekla, zda to vůbec je smysluplné, protože se může stát, že se bude prosazovat otázka, která není v kompetenci Evropské unie. Čili by to bylo úplně zbytečné. Čili tam se to nejdřív musí zaregistrovat u Evropské komise, která když řekne ano, to je ono, tak dostává, tak je to zaregistrováno a máte rok na to, abyste sbírali podpisy. Musíte sehnat 1 000 000 podpisů v nejméně 7 zemích Evropské unie, přičemž každá země má minimální množství, kolik tam musíte sehnat podpisů, aby se ty vaše z té vaší země, aby se to započítalo do toho 1 000 000. Důležité je, že musí být splněny obě dvě podmínky, 1 000 000 a 7 zemí. Nemůže to být tak, že ten 1 000 000 dá dohromady méně zemí než teda 7. Občané méně než 7 zemí. Když se teda podaří to sehnat, máte na to, jak jsem říkal, rok. Když se to podaří sehnat, tak se to posílá, ty podpisy se posílají tomu organizačnímu výboru, který podle toho prostě potvrdí si, že má skutečně 1 000 000 podpisů. To se sbírá buď elektronicky, nebo na papírové formuláře. Elektronicky je to poměrně jednoduché, na to existuje modul, já teda tomu moc nerozumím těm záležitostem internetu, ale existuje na to modul, který vám Evropská unie v podstatě propůjčí a vy si na něm sbíráte v každé zemi podpisy. Co se týče sběru podpisů na listinné podobě, tak tam jsme si ověřovali na ministerstvu vnitra českém, které je k tomu kompetentní, zdá se můžou sbírat podpisy pod tyhle petice evropské podle petičního zákona českého, to je zda smíte postavit si stánek na ulici. Ministerstvo vnitra se k tomu tvrdí, že to nelze.
Čili když budete podpisovat, sbírat podpisy, já si myslím, že to nebude zase tak velký problém, a za druhé bude dobře vždycky tam mít nějakou petici, která je podle petičního zákona. Abyste teda tvrdili, že sbíráte především ty jiné. Ale nicméně vás upozorňuji, že tohle nebezpečí hrozit může. Tak, teď to byla odbočka, takže máme těch milion podpisů a posílá se to těm organizátorům. Ty podpisy, které byly získány v jednotlivých zemích, pošlou zpátky institucím příslušným, nás to bude ministerstvo vnitra, aby ověřili. Když oni si ověří, že jich je milion, tak to posílají zpátky do těch jednotlivých evropských zemí a teda příslušná instituce ověří, zda jsou platné ty podpisy. Protože, a to je tady i v tom zákoně českém a i v tom evropském, vám samozřejmě hrozí nějaké sankce, pakliže se ukáže, že podvádíte při sběru těch podpisů. Ale můžu vás jaksi potěšit tím, že ti, kdo to odnesou, jsou ty těch 7 evropských organizátorů. Nejste to vy, kdo sbíráte ty podpisy někde u toho stolku. Co si tady mimochodem nedovedu představit, tak může těch 7 evropských organizátorů zodpovídat za to, že vy nefalšujete podpisy u těch. Ale tak to prostě postavený celý je. Je to také na důvěře. Takže když ti národní orgán prověří, že skutečně v té zemi se získalo tolik a tolik platných podpisů, tak se to vrací teda do Evropské komise a můžete současně vystoupit s tím, představitelé té iniciativy vystupují v Evropském parlamentu na veřejném slyšení a snaží se obhájit a získat na svou stranu Evropský parlament, aby je potom podpořil, když se to bude projednávat. No a teď už je v podstatě jenom na Evropské komisi, aby rozhodla, zda skutečně zahájí nějaký zákonodárný proces. Tady je to tedy v podstatě tak, ale taky to ve všech parlamentech, že ten, kdo má zákonodárnou iniciativu, tady my občané evropští, ještě to neznamená, že prosadí ten zákon. Může se prostě stát, že na konci toho bude zákon nepřijat, nebo že se vůbec nezahájí zákonodárná iniciativa. A to je právě zase další, to, co se mi na té Evropské občanské iniciativě líbí, že ona může být nástrojem takového tlaku evropských občanů, že si to ta Evropská komise nemusí, nebo pro ně bude problém to nepřijmout a tento zákonodárný proces jaksi nerozjet. To je asi tak ode mě, si myslím, všechno, co se týče Evropské občanské iniciativy jako nástroje. Můžete se k tomu získat víc. Ještě chci říci, že co se mi teda další jako velmi líbí, že na těch příslušných stránkách Evropské unie najdete spoustu různých podkladů, jak to organizovat, jaké otázky se to může týkat. V každých jednotlivých zemích ty příslušné kanceláře Evropské komise vám k tomu můžou dávat konzultace. V podstatě na všechno jsou i na ty podpisové archy, jsou už nějaké moduly, které můžete velice snadno použít. Takže opravdu můžete zjistit, kolik vlastně už běží těch evropských iniciativ, abyste nezakládali další, když už mezi tím běží jiná. Můžete sledovat, v jakém stádiu ta evropská občanská iniciativa je, kolik už získala elektronických podpisů, papírové samozřejmě nezjistíte, ale elektronických podpisů a tak dále a tak podobně. A teď jsem měl říct ještě něco také k tomu, ke KSČM, ke které mám blízko, a sice jaký je tam vztah, tak tady už bylo řečeno, že v KSČM se předvolebním programu přihlásila k myšlence základního příjmu v tom smyslu, že podporuje diskusi o všeobecném základním příjmu. Osobně si myslím, že v KSČM převažují stoupenci před odpůrci základního příjmu, i když ten argument toho, že to bude podporovat lenost, se objevuje i v tomhletom prostředí samozřejmě. Tak to zatím hledně všechno.